Děkuju, tati. Ahoj, ahoj a užij si to, jo. Ahoj, mami, jdu na bruslák. Počkej, prr. Zpátky. Kam si myslíš, že jdeš? Říkala jsem ti, jdu na bruslák. No tak to Řeknu ti, ty mi teďka jenom řekneš, co se ti stalo ve škole a pak tě jinak pustím. Řeknu ti na to tohle. Ne. Čau. Sisino. Máš zaracha. Okamžitě běž do pokoje. A co když ne? Chyť si mě. Sisi, okamžitě pojď sem. Na ten bruslák nepůjdeš. Sisi, okamžitě pojď sem. Sisino, okamžitě pojď zpět. Sisino, okamžitě pojď sem. Dobře, mami. Promluvíme si, jak chceš. Tak to jsem ráda. Prosím tě, teďka mi hlavně řekni, o co jde. Pokud mi to řekneš, tak to za racha nedostaneš. A prosím tě, jenom mi to řekni. Dobře. Ve škole mě celou dobu, asi celý rok šikanujou. A ty jsi z toho ani nevšimla. Vidíš ten můj nos? Počkej. No to jsi asi všimla brzo, že? Prosím tě, hlavně nebuď taková. Takže pokud se ke mně takhle chováš, ale já se k tobě takhle nechovám, no to vidím. Takže mi nechceš říct, že jsem adoptovaná. Co? Jak jsi na to přišla? No, úplně normálně, mami. Já se teďka zbalím a půjdu na ten bruslák, jasný? Dobře. Ahoj. No čau. Dun. Sisi! Juhu! Sisi! Bože můj, oni mi cesty nebrzdí to! Bum! Sisi! Ne! Takhle většinou vypadají případy, když se dcera nebo syn začnou hádat s vašimi rodiči nebo našimi rodiči a pak to někdy může dopadnout takhle. Tak proto hlavně poslouchejte svoje rodiče, aby se vám třeba něco takového podobného nestalo. Neříkám, že se vám to může hnedka zítra stát, ale tak věci jsou možné. Může se to stát třeba i zítra, třeba i dneska, kdy jste šli ven. Prostě dávejte si pozor. A jak to pokračuje, to uvidíte za chvilku. Sešli jsme se tu dnes, aby jsme mohli dát naší, nebo spíš vaší dceři, kamarádce, prostě kamarádce s Bohem a aby odpočívala v pokoji. Pane Bože, ne. A jste vy v pořádku? Ano, jenom jsem trošku měla nějaké ty nárazy, takže v pořádku. A tímto bych to dneska chtěla pro tento úřad ne, prostě pro tenhle ten pohřeb ukončit. Modlete se nad naší Sisi a mějte se pěkně. S Bohem, Sisi.